Dobrý den a děkuji za pozvání, za milé pozvání. Uvedení. Já se snažím se vysvětlit prezentaci, kterou jsem vypracovala v angličtině, vysvětlit to česky. Málo mám příležitosti mluvit česky. I pan Ruda, poděkuji vám. Já jsem neznala, že mám památku na Moravě. Já jsem jako studentka zúčastnila toho výstavby té přehrady tam na Dálenicích. Tak, já budu zkusit vysvětlit práci historiků architektury v Německu týkající tématu poválečné architektury. Je věřím důležité pro vás znát, že mezinárodně i v Německu v posledních 20 let začal výzkum fokusovaný na tu periodu. A ta perioda je nejmladší vrstva moderní a je kind of hotspot, velice sporný, obtížný oblast pro historii, protože máme v té poválečné oblasti máme Cold War konkurenci a to je ale to nejzajímavější pro mě na tom oblasti. Tak, budu vás uvést do dvou věcí. Jedna je naše výstava dvě německé architektury. Two German architectures. When I decided to come here, or at the beginning of our na začátku jsem myslela, že vás můžu vítat, nabízet výstavu, která přijde v červnu do Bratislavy. Myslela jsem, že budeme s tou německou expozicí v Bratislavě, ale ty kolegy v Bratislavě to zrušili znovu, tak doufám, že zvládne možná přijet do Ostravy z té výstavy. Tak, tato výstava byla připravena na Vysoké školy na architektury v Hamburgu a je velmi náročná udělená mezinárodní výstava, která cestuje světem. Tak to vypadá. A jedna z těch obtíží byla, jak prezentovat poválečnou architekturu Spolkové republiky Německa a NDR v jednom rámci, když to máte různé systémy, různé ekonomické základy na tu epochu.
A my, kolega Hartmut Frank pro západ a já pro východní vývoj, se rozhodli brát to příšně slovesně i historicky. Poválečná architektura, to znamená, že máme začínat válku. A když se mluví o německém, máme mluvit o fašismu. A my dostaneme tím možnost vysvětlit tu periodu, tu epochu, poválečnou architekturu speciálním pochopením architektury jako civilizační dílo. My, když cestujeme na naší výstavby do Indonésie, do Indie, my máme vždycky architekty v naší výstavě, kteří ještě stojí před trosky. Válka styl, ne v Evropě, ale ve světě máme vždycky civilizaci, které jsou zaskořený válkou. Tak uvidíte, to bylo trosky poválečný a tak se můžete vysvětlit. Mezinárodní architektům, studující architektury, co architekt může být pro svět. To je největší Tak. To začíná rekonstrukcí i plánování po válce. Vidíte tam Tražďany a začíná naše expozice přísně členěný na stavební úkoly. Vybudování, rekonstrukce. Zeptáme si, jak to vypadlo postrojit Banské město v západě a v srovnání Eisenhüttenstadt, toto je jako Ostrava, v východě. Tak na jednom hledisku a náš německý začátek bádání na té epochy má mezinárodní paralelu v Anglii. Začali kolegové v Anglii bádat tu epochu a podle za pojmem Cold War culture. Yeah? Design and architecture development within the post-war decades, it's called Cold War culture. So it's the same like when we started to do research about meziválečnou architekturu, avantgardní architekturu. Teďko přijde tam, že mluvíme o celou epochu začající po válce a skončící pokladem revoluční poklady 89. Tak. A na stejném úrovni, protože ještě nevíme, co bude na konci.
co bude to významné na té epoche. Tak, uvidíte, já s tou výstavou cestuji do Indonésie, byla jsem v Indii, v Austrálii, to se točí teď 10 let. Reconstruction, that's always very interesting, and naša výstava je speciální nabídka pro mladší studenti z třetího světa, které nenajdou ve západním studiu specifické etické motivace. Tak my jsme to začlenili a po výstavbě Reconstruction my se zeptali, jaké byly ty školy, jak funkcionovaly divadla, jak vypadaly divadla jako civilizační instituce postfašistické, jak vypadaly byty v těch dvou systémech. No, to je kousek, který uvidíte, jakou roli hrály církve, synagogy i duševní, spirituální nábytky instituce v té období. Tak. A teďko se zeptám, co zbylo v praxi. Within the same time that we start to do research, the buildings are missing, are getting run down. Možná, že si vzpomínáte do básně Víta Obrtela, co zbylo kamarádům z 9, co zbylo do dlaní, ale jaké jsou. Tak to je naše situace ve východním Německu. Měli jsme obrovské produkce architektury a prostoru, protože po válce bylo moc stavět, protože zničení a tak to stalo, tak to začalo s tím palácem republiky, anebo s tím malým experimentálním věším tam na stránce. Nikdo se nestaral a tyto budovy byly dvě důvody zničit takové budovy. To byla politická revanš, very důležitý důvod, i ta druhá byla ekonomie. Velice často ty východní, komunistické, moderní budovy byly tu prostorové, luxusní. Hotely, speciální ekonomické, hospodářské bydlení byly facility management zvládnutné. Tak a z hlediska památkové péče bylo to velice jasné, že máme hodnoty, že takové tyto moderní budovy patří na listy z různých důvodů. Být to jako památky techniky, strojenské techniky, být to jako landmarks, jako monumenty, which do have a very
influence to the collective memory and so on, the identity of the place, or be it for všetny cultural důvodů that we try as to hold them. But z jiných důvodů, které jsou politické i ekonomické, nebo, jak to bude téma zítra, z důvodu gentrifikačních, neoliberálních vyhodnocení, celé ensemble, celé stavební, urbanické ensembles fällt an revisionist výměna. To je Lipsko. Co tam uvidíte, je věž univerzity, to je vedle je koncertní síň a ten nízký komplex patří k univerzitě, ale když po válce byl postaven Karl Marx University in Leipzig, oni zničili původní ruinovaná církev. Tak my máme teďko vývoj, který je jasně revanšistický, tu vyhradit, vyměnit budovu, fungující budovu vzácnou sbírkou uměleckých díl, vyměnit za image, za církevní budovu, když už nikdo na té univerzitě už nikdo nepotřebuje. Tak. To je jiný příkaz, to je very známý architekt Ulrich Mütterhu, kdo budoval shell buildings around the world, and this was protected, a protected building in Berlin, which came under demolition because of economic hazard. That this building was not, even if young architects, they went to the roof and they had protesting actions several weeks on the roof, stayed there, hungering, nothing helped to prevent this. But we have always kind of popular remembrance on those lost modern buildings. You can buy a pillowcase to mourn and to put your dreams, and so that is again Lipsko, Leipzig. In this case, another action or another idea is that is Brühl. This is a modern building complex within a very business district in a trade city like Brno. Leipzig was international trade fair state, and they managed, the architects managed within the very expensive city center to have buildings with flats combined with shopping. So this was a solution, shopping house with a very technical, it's kind of Czech way. They did these surveys. So this technical modernist of the 60s. So very popular co-op store, and it was demolished due to remembrance of a building which had gone before.
So, yeah, back to the time before the modern. This is nostalgia, pure nostalgia, but the society is fighting for either nostalgia of the historism of the Wilhelminian time or a nostalgia for the modern already. The modern is popular. Within this 20 years it had been clearly shown that this is a hard it's belief of the younger people, younger generation, that they want to live in modern spaces. So again, this is how it looks like now, same state. And I will show you only that it's happening everywhere. This is Suhl in the south and Thuringia. And this is the change of this. This is a very small town in the mountains, and what happened to the space is this. Yeah. And this was even plenty of constructivist modern design solutions. It's gone. The same development in Jena. This was a tower of the Carl Zeiss Jena plant here, and you see it was pre-modeled, gentrified, but lost the context to an ensemble, the urban structural relation to the modern city center of the 60s. So again, this is all we lost in Leipzig. So you see the whole production of the 40 years of duration of GDR rule in Leipzig is nearly gone after 20 years after the wall came down. So we are losing this. Despite the people protest, despite. This is Dresden, Trashtianin, the ensemble of the 60s, and you see what happened after remodeling. So all the art is gone. So nobody had to look for the quality of the small places, the pocket parks, the things, the meaning of the facades and so on. So it went all to become curtain wall glass, reflecting glass architecture. So, and in the moment we are very much fighting to hold the last cultural palace in Dresden, but I was informed only yesterday that the architect Hain lost his cultural fight for copyright. He lost it because it was claimed by the counterpart that it was a work of a collective, and there is no autonomous výkon, architektonický výkon autora. Tak, naposled. Despite the value within the discourse of the history and the monumental protection, we have still another thing to remember. That those things, those flats, schools, theaters, public spaces, urban centers, were stolen things which accompanied life. So they have existential value for remembrance, even if you will read after generations the literature, yeah, of Rabal, of whomever, yeah, you won't find the places again which they deal with what they remember. You see there Ernst Bloch, the great philosopher, with his Polish architect
woman architect wife, Karola Piotrowska. So they lived in Leipzig. She made in Leipzig a series of kindergarten designs and school designs, and we are looking now to find out what the wife of the great philosopher of utopian thinking, Ernst Bloch, what the wife produced as an architect. So these are values and things behind the autonomous discourse on architecture. So. Okay, so thank you very much. I switched, sorry, to the English.